Ahoj, lidé dobří. Dneska budu dělat jednu z mnoha tukožrouckých polívek. Tady mám ne bílé, ale červené zelí. Tady mám rendlik. Tak si to zelí vyklopím do toho rendliku, protože to začnu vařit jako první. Vlastně to bude v podstatě něco jako zelňačka, protože toho zelí teda tam bude převaha. Trochu vody do skleničky, vypláchnout a nalít k tomu zelíčku. Sklenička je vypláchnutá a tomu zelíčku to jenom prospěje. Zapínám pod ním plotínku. A tady mám další materiál. Tak, mám tam jednu kapi, jednu malou cibulku a jedno rajče. No a samozřejmě moji oblíbenou vegetu. Bez glutamátu, bez konzervantů, natur. Takže si přidám k tomu zelíčku lžičku té mé žluté soli, neboli vegety. A jdu na tu zeleninku. Tady mám tu malou cibulinku, ani se nebudu snažit tentokrát s hřebínkem, protože tady to nevadí, jestli to bude najemno nebo nahrubo. Mám ostrý nožík, takže ta cibulinka, to je v pohodě, bez toho hřebínku. Tak, přidám k tomu zelí. Tady jsem si očistila tu kapii. Tak já si ji udělám taky na menší, drobnější kousky, ale to už záleží na každém z vás, jak si to nakrájíte. Někdo rád najemno, někdo rád nahrubo. No, tak tu papriku si přidám za tou cibulkou k tomu zelí. A jako poslední si nakrájím to rajčátko. Zas mám bubáka jenom na té jedné půlce, tak je to jednoduchý bubák odstranit. No. Rajčátko nakrájet. A zase ho přidám do toho rendliku, k tomu, co už tam mám. S váma hrkocám, co? No jo, no. Tak, tady už se nám to začalo vařit. Tady mám horkou vodu, takže to ani moc neschladím, když ji tam přileju. No. A vaříme. A zase je to na každém z vás. Někdo rád víc do měka, někdo rád méně, jakože aby bylo do čeho kousnout, nebo jak bych to řekla. No, takže tu měkkost té zeleninky si řídí každý sám podle svého gusta. Tak, lidé dobří,
Zeleninka se nám vařila 15 minut. Vypínám plotinku. Za mě dobrý. No, tak. A můžeme si nadat porcičku. Odstavím. Tak. Tady je náš tukožrout. No, to špatně. Tady máme porcičku našeho tukožrouta. Tak. Někdo se pozastaví nad tím, že jsem to zelí nepřekrájela. Samozřejmě, kdo chce, tak si to zelí překrájí. Já to nedělám. Tak, dobrou chuť.